Před nějakou dobou proběhlo finální udělení cen Czech Social Awards. Pokud jste strávili posledních 7 let ve vězení, nebo jste prostě boomeři a vůbec netušíte, o co jde, tak se jedná o ceny, které jsou každoročně uděleny těm nejoblíbenějším influencerům. Připoj se, hlasuj pro ty, kteří tě inspirují na síti. Hele, nemám nic osobního proti nikomu v téhle soutěži, ale říct o hromadě lidí, co se na netu přetvařují, jak mají skvělý životy, že mě inspirují, je krapánek silný slovo. Zvlášť, když mezi nima byla tenhle ten rok nominovaná třeba Lolimánie. Mimochodem je to od 12, takže já na něj jakoby ještě do května nemůžu, ale tak to je do. Měli pravdu, fakt mě to inspirovalo. Taky se teď chci utopit. Nějak vyšli, to se... Já chci taky utopit moje kamarády. Jau a Laura! Kámo, já chci ustřihnout vás svým spolužačkám. Ok, dobře, už s tím přestanu, protože se necítím úplně nejlíp, když pozoruju malý holčičky v akvaparku. Já mám radši chlapečky. V podstatě jediný, o čem tahle soutěž je, je o tom, kdo má nejvíc fanatizovaný diváky a zvládne nejvíc pamovat s tím, aby pro něj hlasovali. Protože když vás prostě sleduje několik set tisíc lidí a vy jim budete furt dokolečka tlouc do hlavy, aby něco udělali, tak je pak strašný překvapení, že to fakt udělají. Ach, nechápu, jak by se někdo mohl snížit na takovou úroveň. To je tak smutný. Další věc, která jenom ukazuje, jak je tahle soutěž objektivní, je, že v kategorii zábava vyhrála Bára, která svoje zábavné videa doslova krade ze zahraničí. Okay, honestly, why can't you ever just make the first move? What? Yeah, I'm sitting here, I'm clearly in the mood, like pull my hair or something. But then on a different day, this is also me. You look so sexy right now. I'm clearly watching a movie right now, and now I just missed what that guy said, and we have to rewind it. Okay. Come on. Here. Yeah, sorry. Sorry. Hele, můžu se tě na něco zeptat? Já už se ti nelíbím. Protože já to evidentně chci. Ty ani nic prostě neskusíš, to je prostě stejný jako vždycky. What do you want? Co děláš? Super, teď to musím přetáčet, protože jsem to neslyšel. Já jsem to fakt vyhrála. Anička Šulcová se tam už klasicky došla pro další cenu. Pro ní už to musí být taková normálka, jako pro Ráta, že ho souděj. Naštěstí jediný, koho tahle soutěž reálně zajímá, jsou ty samotné influencerky, kteří si pak můžou napsat do bia. Mám tu nejhezčí prdel a falešnej úsměv za rok 2019. Na druhou stranu nemůžu úplně vinit Czech Social Awards, že nikoho nezajímají, páč. Celkově český soutěže nikoho moc už v dnešní době nezajímají. Ať už je to Miss, Český lev, anebo třeba Slavík. Všechny tyhle soutěže jsou fucking cringe. Stejně tak jako vzplanuly amazonské pralesy, i mé srdce vzplanulo láskou k umění. Proto bych vám chtěl všem za tuto cenu poděkovat. I přesto, že jsem vás každý den spamoval s tím, ať pro mě hlasujete, tak jsem opravdu nečekal, že bych mohl vyhrát. A proto nemám definitivně připravenou děkovnou řeč už několik týdnů dopředu. Chtěl bych tímto poděkovat mé rodině, mým přátelům, mé manželce, mojí milence a Bohu za to, že při mě stáli. Děkuji. Reálně věřím, že každý z vás se někdy účastnil nějaký soutěže. Nejspíš to nebyla úplně česká Miss, protože jestli mě sledujete, tak jste nejspíš hnusný jak prdel, ale věřím, že minimálně takových těch klasických soutěží, jako jsou ve školce, na táborech nebo ve škole, jste se účastnili všichni. Ať už dobrovolně, protože jste šprti, anebo proto, že vám učitelka řekla, že nikoho jinýho nemají, tak ať držíte hubu a krok a prostě to vyhrajete. A minimálně v mém případě jste to pak pokaždý prohráli. Za celý můj život se mi podařilo vyhrát asi jenom ve třech soutěžích a i to jenom proto, že jsem ve čtyřech z nich podváděl. A vzhledem k tomu, že už nemám moc co víc říct k Czech Social Awards, tak by se s váma chtěl o jedný takovýhle soutěži podělit. Stejně jako hromada dalších škol se naše základka účastnila každý rok anglický olympiády. A protože jsem so much fucking good in English, tak kdo jiný by tam měl reprezentovat moji školu než já. Ta olympiáda se vždycky skládala ze dvou částí. První byla psací, kde jste museli zandat test a poslech, a ti, co uspěli, pak postoupili do povídací části. Takže mě tam dovedli, já jsem se jim upsal jak ďáblu a pak už jenom čekat v čekárně, než začne první kolo. Takže tam tak sedím, v hlavě si snažím vzpomenout, co je to vlastně angličtina, a najednou do té místnosti naběhla nějaká ženská a něco hrozně rychle zamlela. Eminem byl oproti ní pomalej jak český dráhy. Neměl jsem vůbec tušení, co řekla, a tak jsem se na ní prostě jenom díval, jakože WTF. A ona na mě
mě. Jo, to seš ty, pojď za mnou. Takže jsem šel prostě za ní, až mě dovedla do nějaký místnosti, kde bylo třeba přes 30 dospělých lidí a všichni tam na mě čuměli. Pak se přede mě postavila ta ženská, co mě tam dovedla, a v ruce držela diplom a trofej. No, takže já ti s celým učitelským sborem gratuluji. To děkuju, ale za co? Ale nepodceňuj se, něco takového, jako si předvedl ty, jsme za celou svoji dlouholetou kariéru ještě neviděli. Gratulujeme ti k vítězství, Tomáši. Ale já nejsem Tomáš? To nejsi ty? Tak proč mrháš mým časem, ty zbytečná trosko? A pak prostě utekla a nechala mě tam prostě stát před všema těma lidma, co tam na mě nasraně koukali. Takže já už bych asi šel, nebo co jinak, máte taky rádi pervitin. Takže ještě předtím, než jsem vůbec chtěl něco udělat, tak jsem se už strapnil před celou komisí. Když jsem pak konečně psal ten test, tak jsem slyšel všechny lidi kolem sebe, jak si šeptají něco ve stylu to je to nejvíc easy věc na světě. Téměř všichni tam ten test zandali úplně nejvíc rychle, až jsme tam nakonec v té místnosti zůstali sedět jenom tři. Ten profesor, co tam s náma seděl, nám furt do kolečka opakoval. Vůbec se nestresujte, oni to sice měli dřív, ale vy to můžete mít líp. A víte co? Neměli, vypadl jsem jako první. K mému překvapení, i přesto, že mě doslova porazil kus papíru s basic angličtinou, tak mě tam pozval i další rok. Což značí, že jsem byl buď zatraceně dobrý, anebo že na naší školu chodili jenom kokoti. A tentokrát to začalo být cringe, už když mě asistentka vedla k místu té soutěže. Jakože máte ředitelku? Jo, to za mých let, když jsem ještě chodila na školu, tak jsme měli ředitele. Škoda, že pak zemřel v té hrozné, příšerné nehodě. Cože? Jo, žena byla tak smutná, ach, ať je mu země lehká. Nakonec, když mě tam dovedla, bylo to kus vedle nějakého dětského domova, tak se mě zeptala... Tak kam teď? Kam teď? Jak kam teď? Jak mám kurva vědět kam teď? Od toho seš tu ty, ne? Kdybych věděl kam teď, tak se mi tu úplně k hovnu. Takže jsem asi 5 minut bloudil po celém tom domě a hledal kam teď. Nakonec jsem ale došel ke stolu, kde jsem se jim měl zase podepsat s jejich perem a pak čekat, než začne soutěž. Takže jsem tam jenom tak stál a poslouchal, jak všechny ty děti kolem mě panikařily. Ty vole, mám všechno? Mám 4 gumy, 7 modrých propisek, 2 červený, 3 zvýrazňovače, bělítko, 2 pravítka a 1 zbraň, kdyby došlo na nejhorší. A v tu chvíli jsem si uvědomil, ty vole, vždyť já nemám ani 1 pero. Takže jsem se rozhodl, že jako správný Čech se vrátím zpátky do té místnosti, kde jsem se podepisoval, a půlapnu tam Václava Klauze na jejich pero. Vrátil jsem se k tomu stolu a za tu chvíli, co jsem tam nebyl, tam přibylo lidí jak nasrán. Byli tam děti, staří, studenti, učitelé, celý posraný svět byl v té místnosti. Cítil jsem se trošku divně, když jsem tam před všechny přišel a před ksichtem jsem jim čorl jediný péro, co měli. Pokaždý, když se pak někdo chtěl podepsat, tak tam ten pořadatel chodil jako kurva, kde mám propisku? Jich přísahal, že tady byla, ty vole. Pak začala první část a tentokrát jsem překvapivě neposral nic já, ale pořadatelé, kteří nám pustili při poslechu špatný CDčko. Takže teď si poslechněte vědeckou studii o rozpínání vesmíru a odpovězte na otázky ve cvičení B. Jsem v rámci tvých mostů. My to zamalovali, že jsme to dělali se auro, ale když se malou... Ty se budou vlávo, ty v tom černý mávo! Takže nám odpadla posluchací část a já jsem úspěšně prošel do druhý. V té jsme měli mluvit přímo z očí do očí s porotou, říct si něco o svém životě a zkráceně byl jsem tragický. So, I'm Kerry and I like, you know, to slovo, jak to je, jo, bodám si heroin do ptáka. Reálně jsem se jich ptal na to, jak se řeknou různý slova a fakt to nebyl nejlepší výkon v mém životě. Pak jsem byl zkoušený jako jeden z prvních, tak jsem měl přes hodinu, než doskoušeli ostatní a vyhodnotili nás. A tak přišel na řadu klamač všech dívčích srdcí a pokusil jsem se tam zbalit hned několik holek. Jedna holka, která tam byla zkoušená, tam u nich byla hroznou dobu. Takže když pak vyšla ven, tak jsem si řekl, že jako správný mistr komedie jí půjdu ulovit na svůj mor. Čau, to si jim tam snad odříkávala i život tvých rodičů, ne? Co to meleš? No jakože si tam byla dlouho. A já nemám rodiče. Víte, jak jsem říkal, že ta soutěž byla vedle dětského domova? Jo. Neměla rodiče. Vím, že jsem debil, že jsem vůbec říkal takovýhle cringe joke, ale většinou, když mluvíte s někým jiným než s Harrym Potterem, tak má rodiče. Další čajku jsem zkoušel ukořistit na moji geniální 200 IQ hlavičku. Včera mě napadlo, že bych si dal rybičky a kvarní ty malinký neonky do bongu, aby to vypadalo dobře. Bylo by to krásné, já mám bongy, v kterých je hodně vody. Toto je bong.
Toto je jeho dno. Pod ním máte připevněné akvárko. Toto je speciální perkulace, která vyvádí trubičku, která prochází akvárkem. To znamená, že ryby koukají na tu trubičku na kouř jako ve výtahu. Toto je řešení. Když nás pak ale vyhodnotili a ona zjistila, že jsem skončil doslova nejhorší z druhého kola, tak jsem dostal to nejdivnější odmítnutí v životě. Hele, nechtěla bys mi dát třeba svůj Facebook? Promiň, ale mě ho před týdnem smazal táta. Co? A Instagram? Nebo číslo? Fakt sorry, ale mě můj táta vždycky smaže všechny sociální sítě, co si založím. Co to je za výmluvu do prde? Takže až vás jednou bude balit kluk, který ho nechcete, tak už víte, co máte říct. Jdi se opíchat, jsi šerne jak prdel a tvá máti zabůra mrdá. Sice jsem teda tu soutěž nevyhrál, ale s prázdnou jsem taky nešel. Protože přece jenom mi nakonec jedna holka, který budeme říkat třeba Hilda, dala svůj Facebook. Došel jsem teda do školy s dobrým pocitem a už ve dveřích za mnou přišel jeden spolužák. Hej, ty se taky znáš s Hildou? Mi o tobě psala. Fakt teda, fakt? Co ti o mě psala? Že si uchyla, jestli ji někdy napíšeš, tak podá trestní oznámení. Co to kurva je za plot twist, vole? Kurva!